Já jsem velice rád, že to byly zase střelecké hody. Pro diváka výborný, měli možnost to konečně vidět naši věrní fanoušci, za což jsem velice rád. Na druhou stranu pro trenéry už je to horší takové utkání, ale bylo to takové otevřené utkání, takže hodně šancí pro diváka, velice zajímavé utkání. Ale to nikdo neví, jaké nás provází obrovské problémy. Prostě chyběl nám Tonda Ruse, klíčový hráč. Ondra Pachopník se stával platným, velice platným hráčem a dneska maturoval na Kladně a přijel s nějakými problémy, takže nechtěl ani nastoupit. Ještě jsme ho ukecali, aby to odehrál, ale pak si řekl o střídání a prostě ten kádr teďka, i vzhledem k tomu, že ten počet defenzivních hráčů je opravdu malý, tak prostě melem to přes ofenzivu. Já musím říct, že jsem hrubě nespokojen s výkony obou dvou kradních záložníků, ať je to Šimon Šumbera nebo Honza Hladík. S nimi si to ještě vyříkáme. Přišli tam noví hráči, oživili to směrem dopředu, směrem dozadu jsme byli trošku, řekl bych, zase zranitelní, ale dali ty góly, které jsme od nich čekali, takže z tohoto pohledu spokojenost. Já když to nazvu, nám vyšla výborně taktika, my jsme chtěli hrát vysoko a oba dva útočníci to plnili výborně, zejména Kubach přichystal a ti si zaslouží absolutorium. Pak jsme v tom utkání trošku polevili, ale Kuba měl taky na noze ten třetí pojišťovací gol, takže z tohoto pohledu to mohlo být ještě lepší, ale s jeho výkonem z mé strany velká spokojenost. Tam nejsou vůbec důvody výkonnostní, oni jsou oba dva kvalitní golmani, ale chceme, aby měli vytížení, takže dneska dostal Jirka Flodr šanci a musím říct, že nás podržel. No samozřejmě jedeme teďka na utkání do Hradce, kde to nebude vůbec snadné, zatím nevím, jak hráli, ale jsou to stěžení utkání, která hodně napoví o našem postavení v tabulce.